not a usurper, a false idol. The only thing they fear is you. Gifted subby. Hail to the king, baby. Tak, jedem dál. Díky, že jste tady, chlapci. Doufám, že se bavíte. Tenhle ten vláček ještě nezastavuje. Co to je tadyhle sto? Počkat. Tady je zamčeno, ale to neznamená, že tady někde nebude díra. A nebo možná to je přesně... Možná to přesně znamená, že tady bude díra. Teda nebude. Tady ten teleport bude ono. Wow! This is the heart of the nest. No fuj! This facility's main power generator. Reactivating the generator will destroy the nest. Ty svině, tak super je odpálit tou dvou hlavňovkou. Počkej, tohle to jsou ty kurvy, který mám sejmout. Jaká zbraň to měla? Tu mastery. Tadle, že jo? Jo, 15 prowlerů raketometem. To je první. Další prowler. No fuj! Oh, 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 yes! Oh můj bože, yes! OK, okamžitě potřebuju najít tu kartu. Super gore nest. Gimme. Ty oni tady dělali hazmat suj. Z původního důma. To je zajímavé. To je třem červený, tak jdem pro něj. Tak kurva. To je můj oblek, to je agrotoxic oblek, hoši. To je armoru. Haleme se, další ohnivý řetězy. Víte, co to znamená, chat? Že další novinář z Polygonu se tady, si tady vyláme zoubky. Lipa hodil 500 korun, triko nemám, tak dám těch 500 sem, smiley face. Díky moc, Lipa, za takovou, za takový obrovský donate, to je extrémně sportovní chování, díky moc, šéfe. Děkuju. Generále nikdy za 11 měsíců, Melíček už se snaží asi hodinu sporoznit poslední misi. Mu nejde spustit poslední misi, jo. Ty vole, to měli u Far Cry 5, ne? Že mu nešlo odehrát to potom v finále. Na to má nějaký štěstí. Hail to the king. Já tady loknutý v té preview verzi. Teď máš přímo i ochranu proti toxiku, jo. Tak triko nemám, tak dám těch 500 sem. Děkuju moc, šéfe. Radiace. Tak. Sentinel baterie. Jo, tady se budu moc zhoupnout. Už to vidím, kam potřebuju. And I slammed it. Ale jak se... Počkej, chat, musíme brainstormovat. Vidíte tady lesto? Tady ten otazník. Tady nějak musí jít až semhle dolů. To se mi nezdá. To musí být nějaký trick. Tady tudy, aby tam mohlo, možná mohlo jít. Tady to je taky, to je všechno zavřený těma zubama, z toho odevře asi potom.
Hail to the king, baby. Kurva, tady jsem už byl pro ten zasraný secret. Tickles my ball. Don't be afraid. Once your soul has been consumed, your fear will cease to exist. Jakmile bude zkonzumována vaše duše, strach přestane existovat. Počkej, tady lez dole. To bude prolíz do toho secretu. Jo, mám ten otazník. Revenant. Pěkný port. A tady rovnou do toho, optional mestu. Kde je ten další, kurva? Počkej, já mám ten challenge. Ty oni jsou dole? Ty se do toho počítaj. Píča. Tak ještě jedno. Mě portnulo zpátky samozřejmě nahoru, klíč máme. Mám skin na Revenanta. Dude. Jo, oni jsou tady, ty zmrdí. Počkej, já potřebuji dát ten, ještě ten jeden typ glory killu, vlastně dva ještě furt. Vodol na svině zepředu, já mu nechci střílet do toho kritikál místa, warpinkies, tak ještě jeden. Tady jsem to všechno vylutil, jop, a můžeme jít back. Oh, jo. A kurva. Ty pičo. Tak to mě poser, to je kanon. Hail to the king, baby. Do prdele. Tureta, ty píčo, ona má 4 hlavně, A shield je, že to před tebou drží armor, no jasný. Tohle se to bude odevřít snad. Ale. Pěkně to tady bije, to je moje srdíčko, ty vole. To je moje srdíčko při releaseu. Nice one. The generator is in a dormant state. Two nearby control terminals will need to be manually activated to restore full power. Okay. Unlocking the left terminal room now. Dobře, Vego, díky, brácho. Odemykáme levou kontrolní místnost. Žádnej džebej tady? To se mi nezdá, vole, to je nějaký... Tohle z toho nemůže být tak jednoduchý. Nechutný. 50% of power has been restored. The second control terminal still requires activation to destroy the nest. Pa. No, potřebujeme ještě to druhý. To open the door to the second terminal at this time. You'll need to find an old...
alternativní cestu dovnitř, jo? Proč je tady dole takovýhle... Proč to vypadá, kdyby tam byl výklenek dole? A tady je neviditelná stěna. Takže tady. Piču, ten minigun je skvělý. Hej, hej, hej! Ty svině rychlá. To fakt pizdy. Ask not what we can do for you. Ask what we can do for us. Tak. Po. Třeba někoho říznou motorovkou. Tadyhle je... Tady budu moct získat ten upgrade na... minigun. Nic se k němu potřebuji dostat. Aha. Zase zavřít. Kundy. Tyjo, já nebudu hrát s ničím jiným než s tím miniganem, to je taková paráda. Ještě musím najít ten druhý secret encounter na téhle z té mapě. No. Takže, dáme si mobilní turetu, to bylo ve 2.16. To bylo nádherný. Ukáž? Oh, já už mám oba dva ty secret encountery. No jo, vlastně, jo, máte pravdu. Takže ještě jeden glory kill na Pinkyho a je to doma. Kokot, čtyřhlavňovka, to upgradenuli ty vole. V Doomu 2.16 byla jenom trojhlavňovka. Kde to zase kurva sem? Tak to zkus. A tady je zase totem někde. Někde je tu boostící totem. Bude určitě na nějakém napíču místě, takže někde tady. Aha. Jsem si málem nechal sežrat. Jsem zpátky. Tady on. Krása. Ty vole. Jako minigun super a všechno. Ale munice furt chybí, vole. Řešeno. Vybustěný démoni dostali přes píču. Já jsem kokot. Já nemám déš. Myslím, jsem fake stěnu. Vážně. Ten Slayer room, k tomu se musím nějak vrátit. Okay, dole? U totemu, jo? A? Oh! Díky. Počkej. Tadyhle je teďko ending, tudy mám přeskáču, dostanu se semhle a tudy má to pak pro... Kurva, jak já se... Ne, počkej, tady to pak propadnu k tomu klíči a pojde to ke Slayer gate. Takže by se měli být v pohodě v téhle tý misi. Doufejme. Tadyhle je...
krásná stěna, na který se dá líst, ale potřebuji mít třeba trošku vejš. Musím být více high. Pojď, pojď, spin, spin, spin. A je to vin. Nádhera. OK. Auč. Díky. Aston Lele, dík za 11 měsíců. Original Nick, děkuju za půl roku, díky moc, šéfe. Sorry, že se na tebe nedostalo, děkuju za půl roku. Dárka Leku, díky za 50, děkuji. Tak. Moment. Aha. Tohle je to, co hledám. Kurva. To je skvělá cesta. The UAC, your blood sacrifice today makes for a better tomorrow. Skurvy si nic z UAC. Pojebanci. Zasraný kultisti. Oh, ještě jeden. Co ještě zbývá? Rychlejší glory killy? Ne, díky. Speed boost po glory killu je docela nice. Přežití toho, když mě jednou jebne frajer. Dám speed boost. Tak. Tady je to samá stěna. Hookmaster. Ještě potřebujeme pár... Ono přejel ten Pinky. Ne, kurva, proč umřel? Tohle je nefér. Do hajzlu, já jsem mu chtěl dát ten poslední glory kill. To jste kde? Někde tady přímo. Hail to the king, daddy. Kde je ten týpek z konce Duma 2.16? Samuel Hayden tady ještě nebyl, hele. Takže uvidíme, ale určitě by tam měl bejt. Akorát je otázka, když se objeví. Tady je ještě zničitelná stěna. Ale tudy mas tam nedostaneš, takže tadyhle budeme muset nějak vyskočit nahoru. A slémnout to tady dozadu. Ale tady se tam nikde nedá vyskočit. Tady podskočit taky ne. Tak jsme, to snad to půjde tady obejít nějak. Počkej, počkej. A to už je drop dolů, kurva. Hail to the king, baby. Ne, není. Ne, nutně. Olivia Pierce, ta je mrtvá, no. Ta umřela na konci 2.16. Ta tady byla už zmíněna. Ta tady byla zmíněna, že ten jeden z těch Hell Priestů s ní spolupracoval. Modrý klíč. Fucking finally, mate. Počkej, jsi ten vylepšený mod na balistu. Já jsem si vylepšil... Máš ještě ten druhý mod, tenhle. To má strašně dlouhý recharge rate, ale zase na druhou stranu to dělo potom, jaký to dá. Je fakt šílený. Sir Galahad, dík za půl roku, díky moc, šéfe. Jsem rád, že vidím, že se u hraní bavíš. Miss Secret na té věži. Jo, no jo.
Máš pravdu. Do piči. The fuck? Jo, teleportne zpátky semhle. Nice one. Tak, to máme 7 do obleku, jo. Rychlejší greby. Co je tady? Dash se refilluje rychlejší. Proč ne? Arzenál. Co si ještě upgradeneme? Minigun. Rapid deploy. Hail to the king, baby. Fuck yeah. Fast gunner, bude ještě větší movement speed, ukáž? No tak to je jeba. Nice. Karimetis, děkuju za 7 měsíců, děkuju moc. Boom. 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 Do prdele, to jde jenom zvenčí. No tak to mě poje. Kurva, jak tam mám vyskočit, takový jebejt. Skurvený tentákly tu jsou. No tak to je humor, oni mě ubijou. Já prohraju proti anime v Doom hře. Satracený výbové mě zabijou i tady, ty vole. Ne, moment, teď udělám. Je to kurva, kde to byl ten secret tadyhle, ten je, tamhle není to ono? A to asi nebude ono. Tadyhle je tohle, ne, to se musí z... To bych musel úplně tam dozadu, tam už se nedostanu kurva. Action is coming. Sice mi to s tou limitkou nevyšlo, ale koupím si jiné Wolf tyčko. 3D. Šlo mi spíše o to tě podpořit jako mého oblíbeného streamera Agrlov. Děkuju moc, pane Sváčo, díky za tu stovečku, hele. Podporuješ mě tady. Dostatečně, neboj. Ta. No, tak tomuhle se nedostanu, ale 100% teďko musím získat ten klíč pojebaný. To jako bez toho neodejdu, protože potřebuji jít do té místnosti. To má být přímo tady, jo? Tam se bude líst jinu, kdy má kurňa. Tadyhle je ta stěna. Jo, to je tamhle to. Aha, už to vidím. Takže se tam jde po cestě, jak na to koukám. Tak to je pohoda. Teď jde jenom o toto dropnout a vrátit se dozadu. A kurva. Opovaž se chcípnout. Já ty glory killy neudělám. Do píči! Action is coming. Bojíš to kolečko po vyplnění dopravce a platbu se mi tam točí od 20. 42, já ten kompl nevypnu, dokud to nebude dokončeno, tak lehce se svého XL nevzdám. Hele, ovi. Doufám, že je jako bolestné, když tak bude ten wallpaper s tímto motivem, díky za tvoje streamy. Hele, ovipe, já ti nechci kazit to, já ti nechci kazit jako... tvoji oddanost, ale
prostě jestli ty trička jsou už vyprodaný, tak i když ti to teďko bude loadovat, tak už to prostě, ty trička už tam nejsou. Bohužel. Jako může ti to teďko loadovat klidně až do rána, ale jestli už prostě to hlásí, že je vyprodáno, tak logicky těch 666 triček jakoby už prostě má svoje majitele zaplacený, jo. A tam se ti nevylouduje další tričko, protože jich je prostě 666 a to další, to tričko se ti neušije tím loadingem, bohužel. Je to prostě, je to limitka, hele. Chtěli jsme jich 666, ať to má tu pekelnou, ať to má to pekelný číslo. Takže tak, no. Kurva. Jako takhle, jedna věc, co mě ještě napadá, co se nám dělo u Geekbangu poměrně často, i u limitek, bylo to, že jsou nevyzvednutý nebo nezaplacený objednávky. Někdo třeba dá, že dá platbu převodem do 2 dnů a pak to nikdy nezaplatí, to triko. Nebo dobírkou a nezaplatí se a vrátí se. Takže třeba z těch 666 triček se třeba 20 se jich vrátí. Jo, odhadem. Až třeba. Že prostě lidi je nezaplatí nakonec. A tím pádem se vrátí do toho shopu, ale neřeknu kdy přesně, prostě se tam v následujících dnech objeví v té mojí kategorii. Jo, stejně jako to je prostě s lístkama na koncert, že někdo je nezaplatí, tak se tam pak objeví ještě. Čili... to je jako jediná možnost, pokud se ti chce tadyhle to kontrolovat. Tak můžeš každý den čeknout Real Geek, jestli to tam v mojí kategorii náhodou není. Třeba budeš mít kliku, třeba ne, no. Počkej, kde je to? Tady dole to je. Haha! Don't do that, don't give me hope. A pro opravdový fajn šmekry je tady ještě jedna možnost. To triko, co má 666/666, tak pojede do charitativního streamu, až nějakej budu dělat, a získá ho největší donátor, což si řeknete, OK, to je Last Game Blitz, ale Blitz psal, že jestli bude ten charitativní stream, tak on tam dorazí a pokud bude první, tak ho nechce. Takže druhej. Čili, hele, to tričko vás bude stát třeba 20 tisíc, ale ještě furt je tam naděje. Ačkej, man, já tady jenom se ještě podívám, jestli něco tady. Ježíši Maria. 50 zmeškaných zpráv ve skupině Real Geek. Ježíš, to oni to tam... O můj bože. Budeme řešit poslední kusy z nevyzvednutých, nezaplacených nebo duplicitních objednávek, kdy potom je umístíme zpátky na shop. Takže to je teda ještě poslední naděje pro pár kusů. A příště teda, jestli budeme dělat ještě něco limitovaného, tak uvidíme. Že možná uděláme třeba Secret Lounge, že to nebude v konkrétní datum, že budete muset jako True Fans refreshovat celý den. A dáme náhodný generátor. V náhodnou hodinu to spustíme a dáme vám jenom den. A třeba se to spustí ve 2 ráno, třeba v 8 večer. Ty vole, to mi přijde ale zase jako, že prostě kámo, víš co, budeš čekat jak idiot celý den, to je ještě horší, než teďko čekat ty vole 2 hodiny, že jo. Ale zase aspoň ta stránka pravděpodobně nekrešne.
Nebo tam uděláme prostě nějaký proces, který, aby to nebylo tak jednoduchý, jako kliknout na link, že to prostě, že tam bude nějaký proces, jak se k tomu postupně dostat. Jo, mimochodem tady, boys, jenom ohledně toho, že to crashuje jak nějaká lamácká stránka, tak tohle to je screen od nich. 8700 lidí v jednu chvíli. To jako, tohle by bylo na X-Zonu, tak X-Zone nefunguje ještě dva dny. To je jako, to je masakr. To je fakt masakr. Prostě, když si vezmeš, že 8,5 tisíce lidí bylo na té stránce, teď jako, jasně, hele, ne všichni si chtějí koupit to triko, co jsou na té stránce. Ale kdyby si vzal, že třeba jenom půlka, třeba 4 tisíce lidí si chtějí koupit triko a těch trik je 666. Jako, víš co, logicky se nemůže dostat na všechny. Proto limitovaná, že jo. Kdyby se dostalo na všechny, no tak... OK. No hele, každopádně to, no, každopádně to je prostě problém dělání limitky, no. Klasický designy moje tři, tak ty jsou dostupný, ty nemají žádnou limitaci. Tohle to byla limitka, zmizelo to prostě za den, no. Je to exkluzivita, co k tomu mám říci? Furt je to lepší exkluzivita než Epic Games, no, to možná. Prodám Doom Eternal triko Vojtěchovo plus FFP3 respirátor za 10 000 korun. Zvejro. Abych náhodou jako nezavolal nějakou obchodní inspekci, kamaráde. Proč jim nefunguje web teď? Já myslím, že oni ho vypnuli pro jistotu celý, aby... protože tam teď budou dělat opravy po tom, co se tam udělali. A abyste se tam už nesnažili připojit a neměli naději, že něco získáte ještě. Tak, Vojta 12, díky za 18, boys, tak se jmenuje, ok, to je její nickname. Nebo jeho, Karimetis, díky za těch 7. No nic, hoši. First try, třetí super challenge. Tolik armoru. Jo. Tyhle ty stěny, jak je odpálej, to je boží. Že na jednu stranu tě kok bloknou, na druhou stranu explodujou. Já musím udělat to meat hook mastera. O kurva. To jsem se nevybral dobrý cíl. No pojď. Jo, tak fake bojové jdou po mně. Vy skurvy syni, co tohle? RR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 
Počkej, počítá se i tenhle pinky? Možná měl by, ne? Do píči! Kolik byl Radova nových triček? Jsem vlastníkem, ale už si nepamatuji číslo. Já myslím, že Radova nových triček bylo snad jenom 100. Aspoň méně, ať to ne, 200. Sběratelskou dušičku. Hele, Radovanových triček bylo, myslím, 200. Glory Killy musí být všechny jiný. Já vím, já jsem toho posledního chtěl na něj skočit.
Radovanových triček bylo tuším 200 v limitce. Víc jich určitě nebylo. Možná jich bylo snad jenom 100, ale ne, to ne. 100 bylo těch, jak jsme měli s Kordusem společně, ty jsou mega starý. Ale s Radovanem jich bylo 200 a to bylo vyprodaný taky za den. Bylo úplně, bylo pryč. Tak, máme 10 z 10 level. Takže jdeme na finále. Tak, ukáž. Tohle. A ještě ten poslední secret. Ten skurvený to bych musel jít. Tak počkej, tak na konci až bude aha, on už je fast travel. Tak moment. To má jenom dva. Kurva. Chat, mám jít kvůli jednomu otazníku. Celou cestu zpátky do Central Hubu, potom jít doleva, proskákat znova tohle. Ok, dobře, už jdu. Haxos, díky za tu 50, díky moc, šéfe. Dobře se vyspí. Kamaráde, díky za 3, Edesáku, díky za tu stovečku. Pečkej. Kamže to jdu? Jo, zpátky do toho centra. Očekáváš, kde Last of Us 2 sběratelku? Hele, podle Honzy Vavříka z PlayStationu, když jsem se s ním bavil, tak prej má pro mě připravenou Last of Us 2 sběratelku i Ghost of Tsushima sběratelku na vydání. Takže PlayStation si mě opět hýčká a bude playthrough obojího i s kolektorkou hned jak to vyjde. Uvidíme, jestli tam nebude něco jako God of War, že bychom mohli hrát třeba o den dřív. U Last of Us asi ne, protože to by byly obrovský spoilery a z toho by se strašně moc lidí posralo. U Ghost of Tsushima by to bylo dost možná, by to bylo možný, ale to samozřejmě záleží na vydavatelích, že jo. To je něco, co je rozhodnutý v... To je něco, co je rozhodnutý prostě v pozicích úplně nad náma. Jestli jako můžeš hrát dřív nebo ne. Kam já to zas jdu? Mě z toho jebne. Špatná cesta, já to vylezu. Kurva, já to nevylezu, já jsem tady staknutej. No to snad ne. Kolektorka bude dneska na YouTube. Jo, dneska musím natočit unboxing všeho toho merče i té kolektorky. Jinak mě X-Zone sežere zadek. Už se už dostat ani nejde. Musí se tam jít dostat do pík. Kurv, to není možný, če? Tohle není možný. Musíš vlevo, pak dvakrát rovně a mírně doleva. Tadyhle by mělo jít vyskočit, vole. Ukáž, já to bugnu. Tam se šlo portálem, no. Dej nejdřív Ghost of Tsushima a pak Last of Us 2. To nedává žádný smysl. Vzhledem k tomu, že Last of Us vychází na konci května a Ghost of Tsushima vychází na konci června. Ty vole, tady, jak jsem se tam dostal, tady semhle. Tady musela být nějaká, tady někde musel být teleport, který tě mrdnul do téhle z té lokace. Vedle dveří dole, můžu udělat rocket jump. Já si udělám rocket jump přímo do tvojí hřiti, kamaráde. Ne, počkej, tady to bylo někde. No mě jebne, mě umálně jebne. Počkej, chat, já už vím, to byl ten teleport, co byl v té místnosti, tadyhle. To bylo u toho prvního klíče, tady. A tady byl ten port, ne? Do prdele!